Ahoj Lindsay, hezký den všem. Právě teď stojíme v Dolních Počernicích v areálu dětského domova, kam se již za malou chvíli vydáme, abychom místním dětem udělali radost hromadou hezkých dárků a přispěli i nějakou tou finanční částkou. Celý náš český a slovenský fanklub se takto rozhodl reagovat na Lindsaynu výzvu a ukázat, že to nie je len jej hudba, která nás spája, ale takisto aj ľudskosť a hodnoty, které pre nás Lindsay vždy reprezentovala. Tak se s námi pojďte podívat na to, jak to celé vypadalo. Takže stojíme zde s ředitelem dětského domova v Dolních Počernicích panem Martinem Měničkou, kterému předáváme nejen album Lindsay Sterling, ale také dárkový certifikát na věcné a finanční dary v celkové hodnotě 22 000 korun. A já bych se ho rád zeptal, co pro něj a pro domov pomoc takového charakteru znamená. Tak jednak chci velmi poděkovat za to, že jste přijeli a podařila se vám takhle neuvěřitelná sbírka. Pro náš domov tyto dary pomáhají v tom, aby jsme dětem mohli nabídnout více dárků k Vánocům, protože přece jenom dětský domov může koupit dítěti jeden dárek, samozřejmě se snažíme využívat i další možné pomoci, ale díky takovýmto sbírkám lidem, jako jste vy, tak opravdu dokážeme uspokojit všechny děti. Takže díky moc. My děkujeme, že jsme takhle mohli za váma přijít, pojili se s vámi o tu radost a já věřím, že dárky tu radost udělají. Takže my jsme při předávání darů v dětském domově v Dolních Počernicích narazili na jednu z tvých faninek. Já se tě zeptám, jak se jmenuješ a jak jsi na Lindsay přišla? Patricie a přišla jsem na ní náhodou na YouTube. Prostě jsem koukala na písničky, viděla jsem tam takhle, protože se mi líbí jakoby housle v nějakým dubstepu a drum and bass, tak jsem náhodou tam narazila na Lindsay a nějak se mi to zalíbilo. A jaké skladby máš třeba nejradši? Krystalize a Elements. Dětskému domovu v Dolních Počernicích jsme darovali hračky, knížky, elektroniku, oblečení i finanční příspěvek. Věříme, že aj vďaka nášmu fanklubu budou mít děti v tomto domově krajší Vianoce. Ty osobně přejeme vám všem a hlavně i tobě, Lindsay. Ahoj! Ahoj!